Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku bych chtěl uh, zůstat v tom trendu uh, povídání se o devítkových tech tancích, protože, uh, jak jsem mi řekl v předchozích videjcích, s Centem, s IS-8, s Petnem, Uh, devítky jsou strašně příjemný týr, uh, většina devítek je dobře konkurenceschopná i uh, v desítkách a proti osmičkám jsou velmi dobrý. A teď jako uh, aktuální na streamech uh, hraju jeden z dalších, myslím si, že fakt velmi dobrých uh, tanků a to devítkový VZ to v linii na uh, desítkový VZ to v poslední nebo nejnovější přidaný linii. Já jsem tady tu devítku, když ta linie přišla, tak jsem s ní odehrál 20-30 bitev, jenom na nějakých 30 bitev, jenom tak jako abych si to probnul. A pak jsem se vrhl už na tu desítku, samozřejmě na desítce už na tu spoustu videí bylo, mám na ní nažděno už celkem dost, ačkoliv tam nemám třeba moc dobrý staty. A to je vtipný, protože s tou devítkou aktuálně balancuju na velmi podobné hranici average. Je to daný tím, že s tou desítkou hraju špatně a je to daný tím, že ta devítka je strašně moc dobrá. V dnešním videjku se vám pokusím vysvětlit, proč je vz 132 a jeden asi z nejlepších devítkových lightů, nebo aspoň pro mě osobně, pro můj playstyle. Jo, silný stránky a ukážeme si dva, myslím, celkem dost pěkný replaye. Jeden s dobrým výsledkem a druhý, který bude perfektně demonstrovat Uh, síly toho stroje a uh, mechaniku toho stroje. To by bylo asi dobrý zmínit takhle na začátku videa. Uh, Tohle to je první tank v té linii, uh, znamená tu novou mechaniku, má ta devítka desítka, s novou mecha mechanikou, která se jmenuje adaptivní Maskování neboli Adaptive Concealment. Tahle ta mechanika, já už jsem to taky moc krát říkal, ale zopakuju to tady pro někoho, kdo by náhodou třeba nevěděl. Tahle ta mechanika je de facto rozdílená do dvou separátních mechanik. První část té mechaniky je, že v momentě, kdy vy se spotnete a e, zmizíte nepříteli z dohledu, tak se despotnete za 7 místo 10 vteřin. To je první část té mechaniky. To znamená, e, nepřítel o vás rychleji neví. Druhá část té mechaniky, a ta je asi podle mě ještě zajímavější nebo rozhodně užitečnější, a myslím si, že je ta mechanika trošičku broken, tak je tady to vočičko. Uh, vy víte, který tank vás spotl, nebo který tank vás drží na spotu. Uh, v čem je to broken Xero? Je to úplně jednoduchý žárovka. Uh, když se spotnete, když vás nepřítěl spotne, tak se vám žárovka rozsvítí po třech vteřinách, co už svítíte. Takže vy ty tři vteřiny, než vám blikne žárovka, nevíte, jestli svítíte. Zatímco. To vočičko se vám rozsvítí okamžitě, kdy vás nepřiděl uh, spotne. To znamená, že vy díky tomu vočičku máte de facto žárovku o 3 vteřiny dřív. To znamená, s tím tankem se dá perfektně naučit hraní v jakýmkoliv křoví, nebo uh, i s tou devítkou, i s tou desítkou, protože vy přesně víte, třeba i po výstřelu, jestli vás animák spotl a tím pádem musíte ujet, anebo ne, a můžete stát dál v tom buši. Uh, dá se s tou mechanikou strašně dobře operovat a je to za prvý to je zábavný, za druhý je to někdy celkem mým, když prostě uh, vy víte, třeba střídíte nějaký TDčko a vy víte, že on vás prostě nemůže spodnout, jak takhle kouká tím dělem, prostě hledá vás a vy ho farmíte. Plus k tomu uh, ta devítka i ta desítka, budu se bavit hlavně o té devíce a desítce, protože ty tanky uh, níž nejsou moc zajímavý, nebo aspoň pro mě. Uh, I ta devítka i ta desítka máte úplně neskutečně obrovský kamobonus. Uh, vy pokud se stoupnete uh, do nějaký okeře a nestřílíte vysloveně třeba na Sheridana, který má největší dohled ze hry, ale na, nějakou, na nějaký klasický třeba metko nebo nějakou hevinu, vy jste safe klidně na 180 metrů po výstřelu. Uh, pokud byste chtěli vidět um, nějaký videjka, kde jsem opravdu celý to video dedikoval té mechanice, tak na ExtraBlitz kanále doporučuji najít videjko Nevidí mě, ale já je jo. Takhle se to jmenuje a je to videjko právě s tím desítkovým VZem. Na New Bay, kde jsem strašně moc abuzoval tu mechaniku a pokud vám ta mechanika nebyla jasná, tak po tomhle videjku vám jasná bude. A nebo ještě jedno video na ExtraBlitz kanále, to byl právě začátek, kdy jsem rozjížděl Extra kanál, tak jsem tam celkem ho jako spamoval takovýhle jako odkladní videjka tak tam je určitě ještě jedno videjko s tím vzatem, kde uh, perfektně uh, uvidíte využi využití té mechaniky. Konec konců ve druhém replay dnešního videjka to uvidíte taky. Takže uh, to by byla mechanika, jenom rychle uh, ke statům toho stroje. Máte devítkový dělo, uh, 100mm, 2900 dpm, což je velmi příjemný. 6,8 reload na 330 alfu, máte 420h, což je velmi příjemný, velmi silný, doporučuji využívat. A do papírových tanků Konec konců jste light Takže máte výbornou pohyblivost Takže není problém se dostat tanku na Když tak I stupňu deprese je otravný Co ale u toho dělá rozhodně otravný není Tak je jeho aim time a uh, gun handling Celkově uh, Ty děla Na tý devíce i na tý desíce jsou strašně dobrý A hraje se s tím extrémně příjemně Co se týče obratnosti uh, 65 maximálka Couvačka 20, velmi dobrá obratnost, 27,5 koní na tunu, což je velmi dobrý, a ten tank je strašně svižnej. A ještě jedna věc, která je velmi důležitá oproti tady tomu VZ a té desítce. Desítka je jediný stroj ze hry, kde vozím automatický hasičák. Protože asi, a všichni jste hráli desítkový VZ, to mi to můžete potvrdit, asi neexistuje tank ve hře, který by hořel víc. Je to jediný stroj, kde mám automatický hasičák. Ta devítka, sice hoří, už jsem taky hořil jako třikrát za bitvu, ale zdaleka nehoří tolik. To znamená, což jako, fakt je to znát, fakt je to znát, já když jsem hrál tu desítku, s tím desítkovým vz není problém dostat zápal každou druhou bitvu, každou druhou bitvu dvakrát, A s tou devítkou jsem zdaleka nehořel tolik. Myslím si, že je celkem fajn to zmínit. K vybavení uh, takhle: mám tady uh, Gun, Gun rammer, mám tady Supercharge pro rychlejší náboje, mám tady uh, stabík, zlepšení moduly, uh, HP, Toolbox, vylepšenou optiku, Engine Accelerator a High End byly actually pro delší trvání adrenalinu. Uh, to asi není nějak úplně zas tak big of a deal. A ještě jedna věc, uh, kterou jsem zapomněl zmínit a která je velmi důležitá a je to taky jeden z faktorů, proč mi ta devítka přijde tier to tier lepší než ta desítka, nebo aspoň příjemnější na hraní, je to tím, že máte APCR jako goldový amo. Desítkový VZ to má samozřejmě APCR heaty, ta devítka má AP, APCR, to znamená mít APCR jako goldovou munici je vždycky lepší, protože můžete střílet před překážky, APCR mají normalizaci, to znamená negujou uh, div... Je dva stupně úhlu nebo 2% úhlu uh, armoru, je to prostě lepší munice. Plus uh, má z pravidla větší rychlost. Na druhou stranu ztrácí uh, penetraci se vzdáleností, což je ne A právě proto tady mám supercharge taky, protože za prvý rychlejší náboje a za, za druhý supercharger vám dává minus 50% ztráty penetrace se vzdáleností. Takže tak. Uh, dobrý, to by byly takový uh, klasický keci v garáži. Uh, už se podíváme na ty replaye. Uh, ukážeme se jednu bitvu jako top tier, ukážeme se jednu bitvu jako low tier. Takže uvidíme uh, obě strany měsíce. A myslím si, že tady bude celkem pěkně ukázaný, jak je tenhle ten stroj. Pak jako strašně silný v těch osmičkách. Uh, a v tom druhém replay uvidíte, že to dokáže být totální zabiják právě v těch desítkách. Za mě když to vemu z toho horizontu toho třeba posledního měsíce, kdy jsem hrál a kdy fakt jako hraju primárně devítky a nahrál jsem třeba už tak 500-600 bitev s těma devítkama, s různýma tankama za poslední měsíc. Tak můžu říct, že tady to VZ to mě baví spolu s IS-8 a PTAčkem asi nejvíc ze všech těch desítek, který jsem hrál. Je pravda, že Action X byl taky skvělý, ale uh, teďka, aktuálně, když natáčím tohleto videjko, tak na tom stroji mám 74 bitev, to znamená ještě potřebuji odehrát 26 bitev uh, na stovku, protože se tam chci snažit dát uh, 3000 dpg. Takže v době, kdy natáčím tady leto videjko, tak se genially těším na Steam, až se tady ten stroj zahraju. Což se mi nestává úplně často a ten uh, tančík je fakt strašně zábavný. Pokud máte rádi lighty, rozhodně můžu doporučit, Uh, nebo případně pokud vás zaujala tady ta uh, linie těch VZT, jakože to jsou zajímavý tanky. A uh, což mi potvrzujete třeba i v chatu, kdy mi píšete ty krásy, to si fakt potřebuju vyjezdit, to je úplně hustý ta mechanika. Tak, asi na tom něco je. Tak a uh, teď už k bitvě, uh, padly tady nějaký rány, padlo tam jedno failhečko uh, fail na tu PTA, jeden killshot na to lightweight, takže zatím mám tady nějakých 600 damage. No a KV5 v enemy týmu kepuje. Máme pro sebe uh, celou tu jižní stranu té mapy, kompletně celou tu poušť, enemy tým je staklej ve se což de facto už teďka znamená, že prohráli tu bitvu. A uh, ještě když hrajou takhle, já 5 Pětka svítí, dostává rány a stejně najde do openu. Takže uh, tady mám hnedka nějakou příležitost se jí dát nějaký rychlej damage. A tohle byl misklik, tohle byl misklik. Uh, jsem měl moc těžký palec a uh, dotkl jsem se omylem displeje, ale to vůbec nevadí. Tady rána do té s 5 jelikož jsem tady v první linii a spodl jsem tady ty heviny, tak dokonce mám z toho už nějakých 1400 assist, což je určitě příjemný. Rána do KV5. KV5 KV dokáže být celkem problém. KV5 má prostě hrozně moc armoru, kolikrát i s devítkou je celkem problém. Modelový příklad, devítkový peten, který má 260 goldů, 260 pene na goldu, má prostě problém s nauhlovanou KV5. Uh, což není úplně uh, to pravý ořechový. Tak, uh, tady na uh, samozřejmě Facehack a uh, Brawling um, jsem si obehrál tu s e 5 Ten tank je velmi nízký, to znamená, že vy proti takhle vysokým strojům, jako je třeba KV5, kterou jsem právě zapálil, S75, e S-tovky, e takovýhle prostě vysoký tanky, tak vy můžete celkem dobře praktikovat to, že se na, proti na ně nalepíte na bok, úplně je budete faceovat bokem. A uh, oni na vás nejsou uh, kolikrát schopný sklopit dělo. Je to příjemný vědět a uh, příjemný to takhle dělat. Tak, tady killshot na KV. Uh, pětku a touto dobou už je to můj čtvrtý kill. A mají ještě dva tanky na živu. To znamená, tady to může být půlovka. A půlovka je samozřejmě jako vždycky fajn. Uh, jakákoliv medaile za kill je fajn a co si budem. Takže tady je pátý kill a ta Isuna samozřejmě s topovým dělem který má teda alfu 640, tak si těch, 600, tak si těch 634, co jsem měl, prostě nerolnul a RNG bere, RNG dává, třeba je to za tu několika násobnou, za ten několika násobný zápal v nějaký jiný bitvě, ale tady jsem se už počkal, až mi ho někdo nastřelí a securenil jsem si tady ten 6. kill na tu Isunu. takže 4200 damage, byl tam nějaký assist, Uh, je to ještě k tomu půlovka, což je určitě příjemný. Další půlovka do sbírky. Uh, v zásadě proč ne. Tak, co se týče teda uh, jako výsledku, jestli se to load loaduje se to hrozně pomalu, tak bylo to MK, High caliber válečník, půlovka, uh, 2000 asi jest 4200 nastříleno, to znamená přes 6000 combined, což je určitě slušný, pěkný zárobek a na to, že to bylo v osmičkách, tak tam bylo přes 1500 basics, což si myslím, že není úplně špatný. To by bylo VZ to v osmičkách a teď si ukážeme VZ to v desítkách na vinici. Což je naprosto skvělá mapa s de facto jakýmkoliv lightem, pokud se dostanete do late gameu, to znamená do té pozdní fáze bitvy, kdy už zbývá málo strojů a vy máte v podstatě třeba velkou část mapy pro sebe. Můžete právě využít tu dobrou pohyblivost toho lighta, abyste rotovali po mapě, hledali různé pozičky, dávali se nástřely a s tím VZ nebo s těma čínskými lightama to jde ještě o to líp, že máte tu uh, spotovací mechaniku. To znamená, vy přesně můžete hrát kolem dohledu, uh, dá se říct, na metry můžete uh, hrát tak, aby, aby vás nikdy nikdo nespotl. A pokud vás někdo spotne, tak o tom budete vědět a uh, tím pádem můžete se nějak přizpůsobit, abyste nedostávali rány. Tak, já jsem tady zvolil uh, nástřel u Baráčku na Midu nátřel do toho Jägera, povedla se mi tam rána, tadyhle ten typ, uh, bohužel uh, mi píkl dost málo. Já jsem tu ránu zkusil, asi jsem ji zkoušet nemusel, um, myslím si, že jsem byl spotlej tak jako tak, takže akorát jsem riskoval, že tam, že někde tady v tomhletom buši, jaký nájezd do města, že tam stojí nějaká he hevina a dostanu ránu. Takže já tady hraju zatím opatrně, nechci tady úplně nějak zbytečně ztratit HP, když je teprve začátek bitvy. No a opravdu tam nějaká hevina je, je tam TP, který ale stojí bokem. Takže já mu tady dávám velmi příjemný high roll za 403, což je jeden z nejvyšších rolů. Nejvyšší roll na vykřičníku je 413 s 330 alfa dělem. Takže tady máme hnedka nějaký easy damage. Tadyhle se objevil badger, který mě naštěstí misnul. A mně se tady povede prasácká nedoměřená rána s trekem a damagem přímo na pás. Takže to je určitě příjemný, co je nejpříjemnější, takže jsem nestratil žádný HP. No a tady uh, teďka přijde už na scénu ta spotovací mechanika. Já vyjíždím před toho badgera a já vím, že teďka nesvítím, protože kdybych svítil, tak on tu má žárovku. A ta žárov, respektive očičko, a to očičko se u něj rozsvítí v momentě, kdy vystřelím, protože vy po výstřelu ztratíte velké množství kamobonusu. Logicky, když vystřelíte, tak prostě je to rána, je to záblesk, odhalíte se nepříteli. Takže já si teďka můžu, mám všechen čas na světě, abych se doměřil tu vanu, takže doměřu vanu a v momentě, kdy vystřelím, tak jsem se spotl. Uh, takže v tuto chvíli já vím, že musím teďka 7 sekund dělat, že něk třeba někam jedu nebo něco. Očičko zhaslo, to znamená, že já vím, že nesvítím od nikoho a uh, můžu dál kolem toho hrát. Jediný případ, kdy vás to očičko nepodrží je, když vás přespotí tank, který sám nesvítí. Protože aby se vám u tanku rozsvítilo očičko, musí ten tank logicky svítit. Musíte ho vidět. Uh, žárovka se nebo očičko se vám teda nerozsvítí, pokud vás outspotnul nějaký tank, který vy nevidíte, třeba Sheridan nebo nějaký light, třeba v buši nebo něco takového. Objevila se tady stára, hrozně, hrozně jsem měl teďka život před, před očima, ale povedlo se, povedlo se mi mu dát celkem slušný trek. Možná díky tomu treku neměl čas na mě vyjet. A, a já jsem se teďka rozhodl, že bude potřeba zabít to KPZ, to naštěstí mi pomohl tým. No a tady je typ 61. A, a tady uvidíte velmi silnou stránku toho stroje a tu ty hečka který mají prostě 420 alfu, což je nárůst od 90 damage oproti standardní munici, což je třeba takových nějakých 25% plus minus, já amatika, to není dobrá kombinace, plus minus. Naštěstí, uh, teda na neštěstí, tady nastává celkem patálie, kdy já jsem bouncel toho typa, takže on mi dal ještě ránu. A v tuhle tu chvíli já jsem na one shot. Uh, povedlo se mi tady naštěstí odjet, ale jsem dozadu, aniž by mě kdokoliv zabil. Vidíte, že tady zběsil, koukám kolem sebe, čekuju si každý úhel, jestli na mě náhodou někdo nevidí. Chtěl jsem si tady zkusit vyžrat ještě kill do TPčka, což se mi bohužel nepovedlo. A spotl jsem se nejspíš na to tépo. Takže já teďka musím počkat několik vteřin, zase než se despotnu. Uh, teďka jsem se spotl na to KPZ, -to, takže aspoň uh, vím, že svítím, že se nějak tady budu snažit schoval buď za ten kámen, nebo za ten uh, domeček. No a v tuhle tu chvíli, já jsem viděl, že tady nalevo je ta shitbarna. Uh, takže já jako zkusím píknout, no a hele, badger. Uh, badger. Velký štěstí, dvě velký štěstí. Tady ty dvě štěstí vyhrály bitvu, by, tu, by the way. Za prvý, já jsem mu trefil totální snapshot, nedoměřený přesně do vany. Za druhý, on mě na 160 hábkách. Jo, tohle je štěstí. Jo, měl jsem být mrtvej. Ale prostě RNG bere RNG dává. a mě RNG v té hře už tolikrát vzalo, že si troufám říct, že jsem si zasloužil tady to štěstí. A, takže povedlo se, povedla se mi tam ještě jedna rána do toho badgera, takže ten je teďka na one-shot a já jsem opět despotnutej. No a můžu využít uh, toho, že mám velmi dobrý kamo, a teďka se budu snažit hrát co nejvíc u Redline Possible právě skrze to, že mám dobrý kamo bonus. A uh, když pojedu co nejdál od enemáků, tak je velká šance, že ty TDčka outspotnu. Takže já tady velmi opatrně píkuju, jestli tady není někde ten badger. Tak není. Přemýšlím teďka, co dělat. Uh, říkám si, hele, tady je domeček a nalevo od toho baráku je celkem dobrý keř, z kterého by se dalo asi fajn střílet. No, objevila se tady ale kadibouda, no a teda nevidíme očičko. Takže tady já můžu být úplně v klidu, protože uh, on mě prostě nespotl. Byl ode mě 203 metrů daleko, by the way. 203 metrů daleko. 203 metrů daleko a nespotl mě. To znamená, že tam pravděpodobně neměl posádku, možná ten tank ani neměl vybavený. Ale uh, tohle to se třeba stane, když potkáte přes nějakého chudáka, který nemá vybavený tank nebo má 50% posádku, má nějakých 160 metrů dohled. Vy jste schopný ty TDčka nebo takovýhle tanky, nevybaven tanky nebo neskušený hráče strašně ničit s tím lightem, protože oni neví, oni, oni pravděpodobně ani neví takovýhle hráči, že nějaký takovýhle V za to má mechaniku, že uh, jakoby víte, že o vás enemák ví. Uh, Badger je úplně to stejný, uh, absolutně nemá páru, odkud jsem ho spotl, takže uh, tady krásně bez jediného spotnutí. Uh, dva kily, už mám teda celkově uh, tři kily, 4018 018 damage Ta hra ještě před chvilkou nebyla dobrá Ale je extrémně důležitý se s každým lightem Dá se říct s každým tankem Ale s lightem obzvlášť je důležitý se dostávat do tady těch pozdních fází hry Protože se stane přesně tohle Vy máte otevřenou mapu Máte lighta a i když máte třeba pitomých 100 HPček Tak furt jste schopný té bitvě udělat hrozně moc Já od té doby co mám 100 HP Tak už jsem dal 2 killy a třeba 2000 damage Uh, už jsem mohl být dávno, dávno mrtvej, ta bitva by možná třeba nebyla ani výhra, ale hlavně jsem si třeba ještě zachránil ten damage. No a tady uh, KPZ to absolutně, že jo, nebude mít šanci. Spotne mě teďka, protože to je 260 metrů a to na to KPZ to nemá špatný dohled. A uh, tady opět trošku štěstíčko, uh, padl mi tam snapshot. Uh, takže čtvrtý kill 4755 damage a velmi pěkná ukázka právě té spotovací mechaniky, uh, o kterých jsem mluvil na začátku. Snad vám tady to videjko uh, trošičku pomůže uh, k těm čínským lightům. Um, já si myslím, že to jsou stroje, kterým jsem. Nebo takhle, tý desíce jsem dal prostoru hodně, ale ty 9 moc ne. A myslím že si, že ta devítka je asi fakt nejlepší tank z linie na svůj tír. Uh, takže já rozhodně můžu doporučit. Uh, zkuste si ty desítkový čiňany. Uh, samozřejmě jsou to lighty nemáte vůbec žádný pancíř, jakýkoliv bounce, je strašný halus. Uh, takže nejsou úplně nejvhodnější pro neskušený hráče, ale pokud jste aspoň trošku tušíte, nebo jste hráli nějaký uh, jiný desítkový lajty, tak uh, si myslím, že vás budou tady ty tanky bavit a uh, mají strašný carry potenciál. Mají hrozný potenciál dělat bordel právě v těch pozdních fázích hry. A skrze tu mechaniku vyhrávat celkem nesmysly. A k výsledkům tady té bitvy, bylo to teda 800 nabouncováno, MK, myslím si, že tohle je Spartan, to znamená, bouncnul jsem ránu, když jsem měl po 10% HP, byla o to Badgera, Válečník, zase nějaký ten kredit do plusu, a 1560 base expu, takový carry v desítečkách. Takže tak, tohle by bylo VZTO VZ132A, Jim, napište mi do komentářů, jestli se vám líbí tady ten uh, styl videí Trošičku mi to flashbackuje moje starý OG recenze, to znamená nějaký pocket z z uh, Potom nějaký replaye, ale přijde mi to celkem přínosný uh, Teďka, asi jste si všimli, se snažím poslední dobou uh, takhle uh, právě dělat videjka o těch devítkách, který už jsem hrál Uh, vidíte, že tam mám v primárních spoustu dalších devítek, který budu v následující době nějak na streamu hrát, takže s nima můžete čekat videjko, protože dostady těma tankama, buď to videjko třeba nebylo nikdy, anebo je už nějak hrozně starý a uh, spoustu těch tanků dostalo uh, novej dech v poslední době třeba nějakou změnou nebo nějakým buffem nebo jiným rebalancem. Takže uh, právě proto teďka můžete čekat uh, v dohledné době právě podobný videjka, takový recenze uh, na devítky, uh, na těch te devítky. Samozřejmě to nebudou jediný videa, který uh, teďka budou na hlavním kanále, ale uh, chtěl bych to nějak dát dokupy a zaobalit to, a když už jsem teda začal dělat videa uh, o devítkách, tak si zkusíme udělat video na co nejvíc těch tří devítek, dokud mě to zase um, nějak neomrzí. Takže napište mi do komentářů, jestli vám tady ten uh, žánr videí uh, se líbí, jestli vám to sedí. Uh, napište mi do komentářů, co si myslíte o čínských lajtech. A to je asi už, já vás tady nebudu zdržovat, videjko má skoro 25 minut. Moc vám děkuji, že jste koukali, pokud se vám videjko líbilo, líbilo budu moc krát rád za palec nahoru, pokud ještě neodebíráte, tak určitě odeberte se zvonečkem. V popisu už je nepotřebný odkaz, je odkaz na ExtraBits kanál, na moje socials, Instagram, Discord a taky na můj e-shop tadygdy.cz, takže se podívejte. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka nebo nějakého streamu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Ardorous Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici.